Tak, pro velký úspěch. Zkusíme znova. Tak, teď jsem akorát přepnul teda to škálování, takže by to mělo vycházet do 720. Teď doufám, že to tak i bude. Jede. Teď ještě otázka, jestli to jede na těch 720, jestli jsem to nastavil dobře. Jenom ještě počkám na odezvy. Jo, 720 bez možnosti změny. OK, to by mělo stačit, protože stejně jako na tu obrazovku ono asi jako víc třeba není, si myslím. Hlavně, abyste viděli jako celou obrazovku a to je asi tak všechno, takže teď jenom pro tu kvalitu to teda snížím, což se asi nic nestane. Tak, že... trochu zvedneme hudbu, tam máme něco do pozadí. Asi by mělo být akorát, OK. Tak. Jo, tak si aktualizujte ještě jenom to okno. Ať se vám to přehodí do toho aktuálního, takže se ještě omlouvám za malý technický ehm. A všechny vás tady zdravím. Chtělo by to F5, jop. Vítejte všichni. Jinak odposledně, už teda máme přidaný i ten donate button, kdyby náhodou, třeba někdo. No, už tam je. A je tam teda zatím jenom možnost přes PayPal, tak ještě tam jsem koukal na to nastavení, to je taky pro mě jaká španělská vesnice, takže tak. K tomu bych ještě z začátku hned z kraje chtěl poděkovat všem Patreonům, kteří tedy už se rozhodli, že by mě chtěli podpořit. O ne. Děkuji. A těmi Patreony tedy jsou Mrskmen, Slovensko, Vojtese a Martin Imríšek, takže já vám děkuju moc. A tady na Twitchi je to tedy taky Mrskman, Hortenzie a Luky Lukášek, teď nově. Děkuju vám moc. A my se na to rovnou vrhneme. Ať nějak nezdržujeme extra. Já bych dneska chtěl probrat tady, protože vlastně tím, jak se nám blíží termín, vlastně ukončení posledních fází, dal bych v OBSku, ale ty úplně nahoru. Jo, já jsem si toho taky všiml, takže a to ještě jen v rychlosti. Jak smrsknu. OK, to teď by to mělo být dobrý. Donate tlačítko nevidím. Hele, mělo by být. Je to jakoby to moje velký červený logo. Když se podíváš do toho. Tak teď to umí jen 700. Jo, ono to bude jenom fakt podle toho, co tam já nastavím teď ještě, no. Se pak podívám do nějakého ještě nastavení Twitche, jestli to fakt vyžaduje ten partnerák, nebo uvidíme. Tak a k tématu teda. Jelikož se nám blíží vlastně už nějaké završení třetích fází testování vakcín proti onemocnění COVID-19, tak samozřejmě už můžeme vidět a bude se to zhoršovat, předpokládám, nějakou aktivitu antivax hnutí odpůrců očkování. Že samozřejmě tohle je příležitost, kterou si nemůžou nechat ujít. Samozřejmě očkování teď bude velký téma. Je to něco, co zase dřív bylo v podstatě jenom nějakou doménou sociálních bublin uzavřených, kde teda se o tom tak nějak jako jenom mluvilo v nějaký echokomoře, takže to nějak neprosakovalo. S tím, že teda teď se o tom... Ježišmarja, Slovensko po mně hodil denáros. Ty vole, díky moc, jak to funguje, dobře, spod máme vyzkoušeno, jo, díky. Takže teda máme, bude rozhodil, díky moc ještě jednou. No, zkrátka dobře, takže teda tato aktivita bude narůstat a proto jsem se rozhodl, že bych udělal takovou malou prezentaci, kterou bych pak chtěl i sdílet v rámci článku, který bych o tom napsal. A bude to navíc částí a mělo by to tak jako podchytit takový ty nejčastější dezinformace okolo očkování. S tím, že v té první části, na kterou bychom se podívali dneska,
A ještě ono je nepříjemné prohlášení celebrity, co už předem ví, že se nechají očkovat. To na lidi hodně působí. Jo, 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 jo. Ono, mezi nimi například i Elon Musk. Hele, jo, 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 já se k tomu dostanu určitě. Postupem, takže já se tady jenom označím a pak se na to taky podíváme. A jinak jo, pište mi nějaký komentáře, nápady, nebo třeba i kdybych měl něco špatně, určitě mě opravte, není problém. Potom pro ty z vás, co se třeba budou koukat na tohle na záznam, určitě mi napište zprávu na Facebooku, nebo přijďte na náš Discord, link je v chatu, můžete mi napsat, kdykoliv upravím, pokud teda k tomu bude nějaký podklad, nemám s tím problém, jo, aby to bylo nějak co nejvyšperkovanější. Tím, že teda dneska se podíváme teda na tu první část, to jsou ty nejběžnější dezinformace a mýty okolo očkování. V druhé části bych se chtěl podívat na takové ty často omílané výroky viz Bill Gates a spol. Na to teď momentálně ještě domlouvám hosta, takže možná budeme mít i s odborným hostem. Jen takový debate na příště. A pak v té třetí fázi, v té třetí části bych chtěl udělat takový souhrn a tohleto všechno bych prostě chtěl mít nějak vydaný jako oficiální i třeba klidně přednáškový materiál ode mě, protože je to něco, co se prostě bude řešit a bude třeba to řešit. Takže asi bez nějakých dalších průtahů se na to pustíme. Jenom ještě si zkontroluju, že toto OBSko zabírá. Krásně, akorát mi to teda jede. Ale no tak. Jo? Dobrý. Tak. Host hashtag bude. Snad jo. Tak. Takže dovolte mi teda ještě jednou, abych vás tady přivítal. Takže udějte si pohodlí, udějte si nějaký teplý nápoj. A jdeme na to. Takže. Mezi takové nejčastější a největší, řekněme, mýtus ohledně očkování patří samozřejmě spojení očkování a autismu. A myslím si, že většina z nás, většina z vás o tom slyšela někdy už a je to velice často zmiňované a v podstatě kdekoliv, v jakýmkoliv článku, co se týká očkování z dezinformačních webů, bude na to nějakým způsobem narážet. A tady tenhle ten mýtus vzniknul v podstatě úplně v prvopočátku od pana Andrewa Wakefielda, o kterém jsem mimochodem hovořil i na předešlých streamech. Ve spoustě postech jsem o něm psal, ale pro tady tu přednášku jsem si vybral video od Patrika Kořenáře z jeho YouTubeového kanálu Fakta vítězí, kde vlastně má krásnou přednášku přesně o očkování a autismu, kde zrovna případ pana Andrewa Wakefielda krásně rozebírá. Takže pak doporučuji podívat se na to video, je to tam skvěle zpracovaný a má to krásný zdroje. V podstatě jediný, co vlastně tam ohledně očkování a autismu pak Patrik Kořenář nemá, tak to jsou i jakoby další osoby, kteří mají co dočinění se spojováním očkování a autismu. A těm už bych se chtěl věnovat pak já, protože tady to téma mi přijde perfektně zpracovaný. Nicméně pro ty z vás, kdo by třeba nevěděli a chtěli by aspoň nějaký nástřel, tak určitě můžu říct, že v podstatě Andrew Wakefield v roce 98-9 přišel vlastně se studií v úvozovkách, která vlastně ani netvrdila, že je spojitost mezi očkování a autismem, ale pan Wakefield ji tak prezentoval v podstatě na všech konferencích, přednáškách a tak dále, s tím, že se později zjistilo, že vlastně se nechal, jak to říct, slušně zaplatit za ten výsledek. Zároveň ještě, jelikož vlastně ta studie se týkala MMR vakcíny, trojvalentní, tak on si vlastně připravil monovalentní vakcíny, které vlastně po té diskreditaci by měly tu MMR vakcínu nahradit. Plus samozřejmě ještě tam byly další a další body, které se pak jako na to vršily, které se později objevily, až vlastně ta studie byla kolem roku 2010 stažená z původního časopisu Lancet, kde byla publikovaná. Jenomže bohužel do té doby vlastně už stihla způsobit obrovské škody. Vlastně došlo k několika epidemiím, protože vlastně na jejím základě se spousta rodičů rozhodlo, že se přestanou očkovat proti spalničkám a vlastně vyústilo to v několik epidemií. A v podstatě následky té studie
a pana Wakefielda si neseme do dneška, protože do dneška vlastně ta důvěra v to očkování je tím otřesená a do dneška se nespamatovala. Takže pokud chceme někomu děkovat, že zde stále máme spalničky třeba, tak Andrew Wakefield je ta pravá osoba, které můžeme za to děkovat. A více teda ve videu Patrika Kořenáře. Za mě bych pak do téhleté skupiny spojení očkování a autismu bych chtěl přidat ještě pana Kristofa Šova, který ve svých studiích řeší hliníkové adjuvance. Co jsou hliníkové adjuvance, když tak dozvíme později v přednášce. Já bych to teď shrnul tak, že v podstatě pan Šov přišel se studií, kdy na myších testoval, že vlastně jakoby do nich napouštěl ty látky a sledoval vlastně, co se stane. S tím, že teda tam odhalil, že se vlastně ty myši začínají projevovat, jakože mají poškození mozku. Samozřejmě tuhle studii publikoval, ještě k tomu udělal nějak pár videí, které byly na YouTube, myslím, že do dneška jsou dohledání. Jenom já jsem popravdě ho tam nechtěl dávat, protože to je strašné video. Když si ho najdete, zjistíte proč. A ještě vám k tomu řeknu, že samozřejmě, jak tomu tak bývá u těchto studií, se samozřejmě odhalil podvod s tím, že my jsme se vlastně posledně bavili o tom, že třeba například u těch vědeckých studií tam je povinnost pro laboratoře uchovávat původní data na nějakých 5 let od vydání výzkumu. S tím, že tato podmínka tam nebyla dodržena a ty původní data hned po publikaci v podstatě kolega z Číny, pana Šova, vzal a odnesl si je do své laboratoře v Číně a odmítl je vydat pro peer review a pro jakoukoliv další kontrolu. S tím, že pak samozřejmě další kontroly odhalily, že třeba například, když vlastně do těch myší vpravil množství, které bylo upravené pro jejich váhu, zjistil, že se nic nestalo a tak v podstatě do těch myší dával víc a víc a víc a víc, dokud se něco nestalo. Já to vždycky nazývám týrání myší ve jménu pseudovědy, protože a jako jeden z nejméně etických věcí od druhé světové války, co se tak jako děli, protože v podstatě pan Shaw, co dělal, bylo teda to, že nepřestával v aplikaci, dokud v podstatě se něco nestalo, což mi přijde jako velice neetické. Samozřejmě na tohle to se přišlo, pan Shaw nebyl schopný tyhle ty věci vysvětlit a tudíž jeho studie byla stažená. K tomu tady mám link, který vlastně vede na Retraction Database, což je databáze, která vlastně uvádí všechny vědecké studie a publikace, které byly staženy. Je to skvělý nástroj, pokud se chcete někdy podívat, dostane se vám do ruky nějaká studie a někdo vám bude tvrdit, že třeba prokazuje to a to, doporučuji se tam podívat. A my si když tak ještě později ukážeme, jak přesně ta stránka vypadá, jak funguje a vždycky se tam můžete právě dozvědět, jestli daná studie není stažená, popřípadě si můžete vyfiltrovat i čistě jenom autory a vždycky u každé té vlastně stažené studie vidíte přesně i důvod s odkazy, které vás zavedou vlastně na dopisy editorům a peer review, abyste si jako mohli dohledat, na základě čeho opravdu to teda bylo stažené. A za třetí, my máme Chrise Exleyho, který tedy řeší hliník obecně. Dal jsem ho se na ten seznam, byť je to taková jako relativně kontroverzní osoba v téhle otázce, protože některé jeho výzkumy byly mířeny proti vakcínám z dřívějška, s tím, že teda tam se řešilo, že vlastně byl nějak zaplacený nějakými jako odpůrci očkování, ale to necháme být, to je asi věc, která nám nepřísluší nějak moc soudit. Nicméně faktem je ten, že pan Exley řeší hliník, který se usazuje v mozku osob s poruchou autistického spektra. S tím, že tedy jeho původní výzkum směřoval tam, že teda hliník obecně vlastně způsobuje tyto poruchy. S tím, že v poslední publikaci z tohoto roku, na ní je mimochodem i tenhle ten odkaz, který tam je v tom slajdu, tak vlastně ten vede na jeho poslední studii a ve které už vlastně řeší, že hliník podle jeho není příčina těch nemocí, ale důsledek v podstatě, jakoby ten hliník, který se usazuje v mozku. Že on vlastně tam jakoby popisuje, že
osoby, která jsou s poruchou autistického spektra, tak vlastně mají nějak narušené procesy v mozku, které jako zabraňují u zdravého jedince ukládání těch těžkých kovů, tím pádem se tam víc ukládají a tím pádem vlastně potom jakoby může dojít třeba i k otravě a proto třeba může ten život těch osob být vlastně třeba i zkrácený. A řeší tam vlastně, že to je vlastně takový termín aluminium age, jako doba hlinitá, nebo jak to nazvat, že v podstatě dneska se hliník jako hodně industriálně používá, je všude kolem nás, vlastně je to i jeden z nejčastějších prvků v zemské kůře, takže v podstatě do kontaktu s ním se dostáváme denně ze vzduchu, z vody, z jídla, prostě všude. To, takže vlastně on i už jako začal obecně řešit, jak tyhle ty postižené osoby v podstatě chránit před tím před tím vystavením hliníku vlastně. Jo, takže i přes tohleto vlastně, že teda už jakoby ten svůj výzkum odklonil úplně vlastně jinou stranu a očkování třeba už vůbec jako neřeší, tak spoustu odpůrců očkování se pořád opírá o jeho staré výzkumy a v podstatě jako odmítá přijmout tyhle ty nové výzkumy, kde on už teda jakoby si nestojí za těmi původními tvrzeními. Jo, takže a tohle to jsou ty teda tři osoby, které teda stojí za tím vlastně za tím spojením očkování a autismu. V podstatě nic jiného nenajdete. Jo, jsou třeba nějaké metastudie, jsou nějaké citované studie, které vlastně třeba z jejich výzkumu vychází, vlastně, které byly třeba vydané předtím, než se objevilo, že jde o podvod, takže tam se dá teda usuzovat, že pokud teda to, z čeho vychází, je podvodné nebo teda klamné, tak logicky i ta další studie bude taky, že jo. S tím, že teda samozřejmě, jelikož jedna z podmínek studií je replikovatelnost, tak vlastně žádná z jejich studií nikdy nebyla replikovaná, co se týká teda toho spojení. Do dneška tam není. Tak. A ano. Tady teda pomůcka je teda Attraction Database, je tam ten samotný link, který vás vyvede na tu hlavní stránku. A o tom se již tak teda povíme na závěr. Tak, a jak je to tedy doopravdy? teda jak jsme říkali, že ty studie, které naznačují spojitost, jsou většinou podvodné, popřípadě žádné neexistují další. Nebyla replikována, jakože to nikdo neskusil, nebo že to zkusil a nebylo to možné. Zkoušeli a nebylo to možné. Je asi ta nejpřesnější varianta v tomhletom. V podstatě existuje spoustu studií, které se to snažili replikovat a popřípadě existuje i velké množství studií, které vlastně zkoumaly. Jsou třeba, řeknu, můžu uvést studii z Dánska, která byla na několika milionech dětí v průběhu několika jako let, které sledovali. A v podstatě nenašli tam žádnou spojitost vlastně v nárůstu. A o tom nárůstu si budeme povídat ještě i za chvíli, takže uvidíme. Se podíváme, úplně nechápu tu logiku odpůrců očkování, tvrdí, že stopovenosti hliníku udělá v hlavě Maglajs, ale přitom si veselé balejí svačinky do alobalu. Jako jo, no. A ono ještě takhle, ono, k tomu se dostaneme mimochodem k tomu hliníku, takže já když tak to ještě nechám na potom, ale taky si tam ještě o tom budeme mluvit. Tak a tohle, jak jsem zmínil, teda velké studie na milionech dětí nenašly souvislost. Já ještě do této prezentace budu dodávat linky, protože vlastně já vždycky jsem chtěl najít nějaký úplně nejrelevantnější možný link a ono občas jako je vybrat je trochu pain, takže to tam ještě doplním postupně a bude tady teda, budou tady odkazy na vlastně takový ty největší studie, které opravdu mají záběr v desítkách milionů dětí. Jo, které se teda pokoušely replikovat ty výsledky, popřípadě vyvrátit a souvislost se tam nenašla. A? Tak tady se, jo. Tak. A teď samozřejmě, protože další z těch argumentů odpůrců očkování je ten, že lidí s poruchou na autistickém spektru rapidně přibývá, že ten jako nárůst je velký. S tím, že teda tam jsou důležité dvě věci. Populace ve 20. století rapidně roste. Jak je vidět na grafu, tak ta vlastně ta lidská populace se za posledních 100 let obrovsky narostla a pokud tedy poruchy autistické na autistickém spektru, autistického spektra jsou vlastně dané geneticky, což jako naznačují ty nejnovější výzkumy, tak v podstatě je logické, že pokud vám narůstá populace neúměrně, což se děje, jo, protože ten růst, jak vidíme, je poměrně strmý,
tak vlastně i vám logicky narůstá vlastně počet genetických poruch. A další věc je ta, že se upřesňují diagnózy. Což je obrovsky důležitá věc, že v podstatě to, co je dneska bráno jako porucha autistického spektra, vlastně mělo v minulosti několik různých diagnóz a zařazení, které vlastně nespadaly pod poruchu autistického spektra a dneska vlastně už pod ní třeba spadají. Takže dalším tím faktorem toho nárůstu je vlastně to, že se upřesňuje ta diagnóza. Jo, což je něco, co vlastně odpůrci očkování naprosto ignorují, tyhle dvě věci. Tam jako pokud se dostanete do diskuze s někým, tak tohle to je něco, co tam absolutně není bráno v potaz. Ale jsou to dva ohromně důležité faktory. Jo. Tak. Ano, a tady máme teda nějaké fakta o poruchách autistického spektra. A on to sem takhle naházím. Tak. Jo, v podstatě je tam i vidět, že tam je nesourodost. Co znamená, že pokud by teda řekneme autismus, protože samozřejmě odpůrci očkování často uvádějí, že za všechen výskyt autismu může očkování. Jo, tam není jako, že to je jeden z faktorů. To prostě očkování rovná se autismus. Tak samozřejmě už tady vidíme třeba pár jako nejasností, což je třeba to, že vlastně u chlapců je to četnost 1 z 34, u děvčat 1 ze 144. Jo, což už nám napovídá, že tam nebude jako příčina nějakou věcí. Jo, že jakoby to očkování tam asi nebude mít vliv. Pak samozřejmě teda bez rozdílu rasy či etnika, což tam by ještě očkování jako nevadilo. S tím, že teda podle všech studií se uvádí, že teda že jde o genetickou poruchu ve většině případů. S tím, že pak samozřejmě jsou věci, které zvyšují šanci, jako třeba například děti narozené starším rodičům. Tam je vlastně větší ta šance potom. A jak jsem zmiňoval právě předtím, za poslední dvě dekády proběhl nespočet výzkumů a žádný vlastně nenašel spojení mezi vakcínami a autismem. Čau Gandhi, ahoj, ahoj. Tak, my jsme asi měli ohledně toho autismu. Pokud máte když tak nějaké otázky, určitě po mně střílejte. A my se teda vrhneme na spalničky, protože to je taky časté téma. Tak, vlastně u očkování proti spalničkám, tam jsou takové nejčastější argumenty, co vlastně způsobují projevy té nemoci. Jako je zánět středního ucha, zápal plic, encefalitída. Pak je argumentem, že vlastně to očkování není potřeba, protože spalničky jsou vlastně mírná nemoc, kde vlastně stačí třeba jenom proležet si je v nemocnici nebo doma v teple a vyležíte je. Pak, že se spalničky už téměř nevyskytují. To je argument, který si myslím, že ani nepotřebuje nějak velké vysvětlení. Ale určitě se k tomu dostaneme. Pardon, tak. A bych se podíval na ty jednotlivé. S tím, že teda to mám tady. Očkování proti spalničkám je jedno z očkování, které vlastně obsahují stále živý vir. Protože je několik možností, jak vy vlastně můžete pracovat s tím patogenem. Buď to ho umrtvíte, nebo ho sterilizujete, nebo ho oslabíte. Jsou také tři nejčastější možnosti. S tím, že očkování proti spalničkám konkrétně obsahuje ten oslabený, nicméně stále živý vir. A proto je možná virážka, která je podobná těm skutečným spalničkám, nicméně to není ta samá virážka a objevuje se u průměrně 5% těch očkovaných. Jo, a samozřejmě je možné, pokud třeba se to stane, je možné si to splést s tím, proto teda pak vzniká ten mýtus, že vlastně to očkování proti spalničkám způsobuje spalničky, což vlastně jako při tom oslabení toho viru vlastně není možné, nicméně je tam teda možná tato reakce, kde to je podobné. S tím, že teda vakcína samotná potom už nemůže v žádném případě vyvolat zánět středního ucha nebo ten zánět zápal plic, jo, který se teda uvádí, který je vlastně jakoby ten jeden z příznaků vlastně spalniček, které doprovázejí, s tím, že ještě tam se dostaneme. A potom teda encefalitida je vlastně jediný vedlejší účinek, který je pozorovaný na očkování proti spalničkám, ale vlastně ta četnost je méně než 1 na 10 milionů dávek vakcíny. A v porovnání
šance na encefalitidu, která je vyvolaná přímo tou infekcí spalniček, pokud ji proděláváte, je v rozmezí 1 na 1000 až 1 na 2000 případů. Takže tady se dá velice snadno jako porovnat riziko, jaké je teda riziko encefalitidy při vakcíně a při prodělání té nemoci, což už nám vlastně pak jako zároveň padá ten argument, že vlastně ta nemoc není tak nebezpečná, což vlastně, když si vezmeme, že máme riziko zánětu středního ucha, zánět plic, encefalitída, vyrážka, která vlastně zvyšuje, vlastně, což je věc, která se třeba opomíjí, že ta samotná vyrážka vlastně zvyšuje infekčnost, nebo jakoby šanci na nákazu jinou nemocí, že pokud vy vlastně máte jako strup, který si jakoby třeba rozkrábnete, tak se vám snadně do té rány může něco dostat, logicky, že jo. Jo, takže to jsou faktory, které se opomíjejí a pak teda samozřejmě ještě já to tam přidám dodatečně, protože já jsem ještě nenašel v rychlosti odkaz na tu studii, vlastně jsem našel jenom články, co ji řeší. Je nová studie z konce loňského roku, z konce loňského roku, z druhé poloviny, která vlastně přišla s tím, že u vlastně nějakého procenta případů spalniček může ten, vlastně ta nákaza způsobit reset imunitního systému. To znamená, že vlastně vymaže tu imunitní paměť vašeho imunitního systému, tudíž třeba pokud máte imunitu, nebo máte vlastně už získanou imunitu na nějaké onemocnění, tak vlastně proděláním spalniček o ní můžete přijít, což je věc, která je hodně nebezpečná. Takže dodám to tam, budeme to tam mít. Tuším, že i Patrika říkal variantu, že se aplikuje protein mrtvého patogenu, nebo něco v tom smyslu. Tam jsou jakoby ještě další různé možnosti, jak pracovat s tou vakcínou samotnou, ale jakoby tyhle ty tři jsou taky jako nejčastější, co se dělá. Myslím, že ještě se k tomu dostaneme. Schválně, jestli by mě reset imunitu mohl zbavit alergie. Asi ne, možná spíš naopak, která... Ale dobrá, ale že jsme teda u alergií, tak rovnou najdeme na astma a alergie ve vztahu k očkování, protože to je další častý argument, že teda očkování zvyšuje vlastně výskyt astmatu a alergií mezi populací, což zase můžeme použít ten samý argument jako vlastně u autismu s nárůstem populace. Vlastně tam očekáváme v podstatě zvýšený výskyt. A v podstatě, kdyby tam nebyl ten zvýšený výskyt, tak je něco divně. Jo, že vlastně, pokud se vám rapidně navyšuje populace, tak vy očekáváte, že tyhle ty věci taky půjdou nahoru. A pokud by nešly, a vlastně by ten, nebyla by tam ta úměra mezi nárůstem populace a nárůstem výskytu těch onemocnění či problémů, tak v podstatě vám to indikuje, že vlastně teda asi nebude ten, jako ta příčina teda... ten přirozený výskyt, ale že tam bude něco, co ho působí, co vlastně zůstává stejný a neměný. Ale tím, že my vlastně vidíme, že to roste společně s tou populací, tak vlastně už to je vodítko k tomu, že tam je teda ta souvislost v tom nárůstu populace zase. Jo. Tím, že teda samozřejmě, což je další věc, že neexistuje vědecké pojítko mezi vakcínami a vznikem astmatu a alergií. Když budete diskutovat nebo mluvit s jakýmkoliv odpůrcem očkování, chtějte po něm důkaz. A já vám garantuju, a pokud někdo přijde teď s opakem a dá mi studii, která vlastně naznačuje to pojítko a prokazuje to pojítko, tak celou tu prezentaci okamžitě mažu. To říkám na rovinu. Takhle jistý jsem si tímhle tvrzením, že momentálně neexistuje teda žádné to pojítko. Jo. A pak je tady samozřejmě to, že budou k tomu přiložené zdroje, budou. Všechno to do zdrojů, já jsem to připravoval, dneska ještě dodělával, takže všechno to bude dozdrojovaný a jakmile to bude dozdrojovaný, tak to vydám na Facebooku jako i s článkem, který to bude shrnovat a zároveň ještě teda k tomu bude přiložená tato prezentace vlastně se všema zdrojema vevnitř. Jinak zdravím všechny, co nově přišli, taky. A se teda vrátíme, takže vlastně krom teda toho, že tam teda neexistuje to vědecké pojítko, tak samozřejmě ještě se pro většinu alergiků a astmatiků ta vakcinace doporučuje. Protože jedna, která máte zvýšený riziko nákazy kvůli vyrážce, která třeba jako u alergiků jako se vyskytuje, jo, kterou zase škrabete se, máte tam ranky a do těch ranek se může dostat něco, vystřeba tetanus a tedy.
že vlastně tetanu, třeba bakterie tetanu, stačí malinkatá vlastně trhlinka, aby se tam dostala. Takže pokud máte vyrážku někde, jste prostě rizikovější na tu nákazu. A pak teda samozřejmě je tam ještě riziko horších průběhů onemocnění, třeba u respiračních obtíží, což vlastně můžeme vidět i v současné situaci ohledně COVID-19, že tam vlastně ty osoby, které vlastně jsou astmatici, tak tam jsou vlastně pak jako s tím problémy. Pak teda samozřejmě je nutno dodat, a vlastně se to váže k tomu, že třeba častým argumentem odpůrců očkování je ten, že vlastně nikdo nepřiznává nežádoucí účinky, což není pravda. Samozřejmě nežádoucí účinky jsou normálně přiznaná věc, všude se uvádějí transparentně, dokonce i jejich četnost. A zrovna tady jakoby a alergické reakce bývají vlastně v tom výskytu nežádoucími účinky. Ať už je to třeba kopřivka, zarudnutí kůže, svědění, místa v pichu, přechodná teplota, obtíže s dýcháním. To jsou také ty nejčastější, s tím, že tam teda to slovíčko nejčastější ještě se dá využít ledas nějak, ale faktem je ten, že ta četnost je třeba u jednoho z, řekněme třeba 10 až 100 tisíc případů třeba, jo. Ale tam se ještě taky dostaneme, takže zase nechám. Jako alergik na prach a pil bych klidně bral vakcínu, abych nemusel trpět plkaně oči a rýmu, který se jí přečkat bez potíží. Jo, chápu, chápu. Tam je zajímavé, že pro lékaře je povinnost hlásit, k tomu se dostaneme, určitě. Dostanu se tam. Uvidíme za chvíli. Jo. A pak teda samozřejmě u jednoho případu z milionů podaných dávek se může projevit vážnější reakce, jako je anafylaktický šok. Tam teda samozřejmě to už je trochu závažnější reakce, která může teda končit i poškozením vlastně dotyčného člověka, s tím, že teda ale ta četnost je vlastně tak nízká, že se jedná o zanedbatelné vlastně malé procento. Ale jakoby nikdo to riziko nevylučuje, nikdo ho nezlehčuje, nikdo ho nebagatelizuje. Je tam, ale, jo, tam vlastně to riziko těch nemocí a vlastně to, co představují a co jako přinášejí, je v podstatě daleko horší než tohleto malé riziko. V podstatě jakoby na ten vedlejší účinek. Tím, že ještě v tomhletom bych určitě taky doporučoval video Patrika Kořenáře o očkování, protože tam vlastně právě mluví o tom, jak to vlastně bylo s tím a jak je to s tím, že vlastně když očkování jako účinná věc sníží výskyt těch nemocí, tak pak se vlastně projevují jenom ty vedlejší účinky a vlastně ty nemoci ne a člověk má tendence zapomínat, takže vlastně jako se to může zdát jako, že očkování je nebezpečné, protože vlastně vidíme jenom ty negativa, jo, ale zároveň nemáme srovnání, jak by to vypadalo bez očkování, protože vlastně tady to očkování je. Myslím, že teda máme samozřejmě nějaké zdroje z minulosti, jak to vypadalo, tam je velice dobrá představa a velice dobře zdokumentované, jak tyhle ty nákazy probíhaly, takže vždycky je tam tohleto srovnání. A ještě, že musím hned po přednášce mít lékaři. Tak, pak samozřejmě častý argument a hodně se s tím setkáváme i v České republice je to, že tady jsou prostě skupiny, které lobují, vyloženě lobují za omezení povinného očkování a myslí si, že by teda mělo být dobrovolné kvůli tomu, že jsou tam nějaká lidská práva a tak dále a tak dále. Myslím, že teda realita je trošku jiná, protože očkování není v podstatě lék na nemoc, je to preventivní opatření proti nemoci. A jako takový, aby mohlo fungovat, tak musí se dosáhnout nějaké kolektivní imunity. U odpůrců očkování se často setkáte s nepochopením konceptu kolektivní imunity. Tam je častý argument něco jako a proč očkovaným lidem vadí méně na očkované dítě, když oni jsou očkovaní. Tak to očkování nefunguje, když se bojí. Jo, to je častý argument a vlastně to vychází z nepochopení, jak vlastně ten princip té proočkovanosti a kolektivní imunity funguje. Zase, bude tam doplněný link, v článku bude rozepsání, jak funguje kolektivní imunita, takže na to se tam potom podíváme ještě. A samozřejmě proto je třeba teda povinnost očkování, protože bez té povinnosti vlastně nedosáhnete tý požadovaný, vlastně toho požadovaného procenta tý proočkovanosti. Tak, a teď tady máme spolek Rozálio.
To je vlastně asi největší spolek odpůrců očkování na českém internetu, na české scéně. S tím, že teda na první pohled oni vystupují jako seriózní spolek. Na jejich stránkách se můžete třeba najít relevantní, celkem i relevantní informace o těch nemocích, kde jsou i docela relevantně, byť bez zdrojů, totálně bez zdrojů, ale relativně relevantně popsané ty nemoci. Můžete tam najít nějaké jako informace, jak postupovat, co se týká třeba kontradikcí a tak dále, ale lobují ve vládě. Což je v podstatě fakt, že oni vlastně rozesílají e-maily, pořádají přednášky a oslovují politiky s tím, že se jim teda snaží dát nějaký dezinformační materiál. Což je to, co u nich taky často najdete. Zase dám tam link na bude tam link na nějaký konkrétní případy, kde třeba vyloženě sdílejí dezinformační materiály, ať už jsou to misinterpretace výroků ohledně třeba Billa Gatese, které tam najdete, nebo to jsou třeba špatně podané informace. Dále, co jsem tam vlastně zachytil, jsou třeba fabrikují příběhy údajných postižených vakcínami. Vyloženě jsem tam našel v minulosti článek, který popisoval příběh malého chlapce. Věk byl 0 uvedený a jakoby údajná maminka tam popisovala, jak její dítě po podání vakcíny přestalo mluvit. V 0 letech. To tam opravdu bylo. Když jsem na to upozornil, paní Maříková se myslím jmenuje, teď si myslím jistý, a upozornil jsem jí na tuto chybu, tak v podstatě chybu neupravili a myslím, že tam je i do dneška, pokud už to teda nestáhli. Takže to je jenom tak k těm fabrikovaným příběhům. A v podstatě potom, jakmile tam máte jeden fabrikovaný příběh, tak kdo vám dává jistotu, že pokud tam není, v podstatě, jo, protože, abych to upřesnil, tam pokud teda jako sdílíte příběhy postižených, tak očekávám od seriózního spolku, že tyhle ty příběhy bude nějakým způsobem podkládat. Že pokud, že i když to tam třeba nedají přímo do toho článku nějaké zdroje, jo, nebo nějakou dokumentaci klidně, protože jelikož lobují u vlády a vystupují teda jako seriózní spolek, tak očekáváte transparentnost. A tahle ta transparentnost tam vlastně není, protože vy nemáte ani v tom příběhu, nemáte teda žádnou dokumentaci k tomu a pokud je oslovíte, oni vám ji nedají. Co tě odmítnou. Takže se nedostanete k tomu, abyste si ověřili, jestli ten příběh je skutečný anebo není. Že? Proč to dělají? To už je otázka ke spekulacím. Že? Jo, s tím, že teda pak jsou tam teda ty nepravdivé informace, to vždycky jsou to takové drobné detaily, najde se to tam, zase říkám, doplním to o nějaký link, po případě screenshot přesného místa, kde třeba uvádí něco špatně, a pak je teda, že nabádají k neočkování. Doslova píšou návody, jak se matka bezdůvodně může vyhnout očkování, mají tam na to dokonce vzory pro dokumenty, co vyplníte pro doktora, s tím, že nějaké z nich se samozřejmě nezakládají vůbec jako na pravdě, nepochodíte s tím u doktora samozřejmě a vlastně jakoby takhle šíří tu, jakoby, jak to říct, nejistotu těch rodičů, protože když se podíváme, na koho je cílená ta propaganda, tak samozřejmě na matky, ne na otce, ne na bezdětné, prostě na matky. A pokud teda jim podáte špatné informace, nepravdivé informace a dezinformace, je jasné, že prostě pak to rozhodnutí nebo rozhodování jich bude ovlivněné. A když jim dáte k tomu ještě tady vzory dokumentů, jak co vyplnit, tak pak už jo, víme. A pak je tam teda to, že, a to je vlastně, co jsem zmiňoval, že teda informují o těch nemocech, což mi pak přijde jako taková divná, jakože vyvrací sami sebe, že na jednu stranu jsou schopní varovat před tím, že vyloženě oni na té stránce jako mají třeba dobře popsaný tetanus a opravdu je tam dost jako dobře popsáno, co způsobuje, jak to způsobuje a jak je nebezpečný. A jediný, co tam bylo jako špatně v tom popisu, bylo, že jako rizikové jsou třeba ženy, což je vidět, že oni míří na ty matky, že jo. Ale což třeba není pravdivá, protože to riziko je vlastně jakoby u všech relativně stejné. Vlastně když jakoby se dostanete do kontaktu s tou bakterií, tak prostě jako ať jste muž, ať jste žena, ať jste dítě, ať jste dospělý, tak v podstatě jako to riziko té nákazy je tam v podstatě stejný. A protože třeba zrovna u toho tetanu, tam vlastně to onemocnění není způsobené jakoby
jak to říct, tím, že tam ta bakterie je a napadá nějaké buňky, ne, jo, nebo tkáň, ale tím, že ta bakterie vypouští, vlastně vylučuje toxiny. A ty toxiny vlastně vás pak jako otráví a to způsobuje to onemocnění. Takže v podstatě jakoby tam ten faktor takovej jako není. Jo, ale jinak jakoby tam mají prostě uvedený jako dokonce i dobré statistiky, jak prostě kolik lidí na to třeba umírá, jaká je tam, jo, takhle. A což právě ve mně jako vyvozuje takovou otázku, jestli to má být jakoby ta, jak se chtějí prezentovat jako teda seriózní, že tam dají tyhle ty informace, ale vlastně na druhou stranu říkají, jak očkování způsobuje autismus, jak očkování, prostě jak hliník způsobuje autismus a teda a teda a teda, takže to už pak asi nechám na názoru každýho, aby se tomu udělal obrázek, když si to projde. Tak, tady se dostáváme k tomu, jak i někdo zmiňoval v chatu, že teda nežádoucí účinky, a je to častý argument, že nežádoucí účinky jsou podhlášené a bagatelizované. To, že jsou bagatelizované, to už jsme si v podstatě vysvětlili, nejsou, řeší se a v podstatě probíhá neustále nějaký výzkum, jak třeba i ten minimální jako výskyt v podstatě ještě víc snížit nebo ho vlastně úplně eliminovat. S tím, že tuhle sekci bych pak třeba doplnil i o tu novou administraci vakcín pomocí hydrogelu, kde vám vlastně třeba zase odpadá spoustu negativních věcí, protože vlastně pokud vy něco podáváte jehlou a vlastně penetrujete kůži, tak tam samozřejmě vznikají problémy, že jo. Ale pokud vlastně máte hydrogel, který vlastně vyrobíte podle toho, jak vlastně rychle ho potřebujete jako rozpustit v těle a tedy, a vlastně není to invazivní zákrok, to podání, jo, tak vlastně tam odpadá třeba právě to svědění, vyrážky a tak dále, že to je naprosto k tělu neutrální látka, takže vlastně nehrozí nic, což je krásný příklad toho, jak se vlastně furt jakoby věda snaží o to i tyhle ty rizika vlastně jako snížit, že jo. Jo, takže určitě to tam ještě dodám, to jsem tam vlastně teď na první dobrou nenapsal. Jo, hydrogel, jo. Je tam hydrogel s nanoboty. Protože žádné nanoboty tam nejsou, to je paní Madej, jenom asi viděla Transformery. Takže tak. Jinak teda k tomuhle tomu pak ještě, že ty nežádoucí účinky jsou podhlášené. Mohl bys blíže vysvětlit, co ten hydrogel je? Hele, já bych třeba tohleto někdy ještě probral nejdřív s vědátorem, že ten by mi k tomu asi mohl dát nějaký jako další info, ale z toho, co jsem třeba jako vyloženě koukal, tak v podstatě je to jenom, jak to nazvat, hmota, látka, která je v podstatě synteticky vyrobená z nanočástic, která vlastně má jako vlastnosti, že těle se třeba krásně rozpouští a podle toho, jak hustou vy tu látku uděláte, tak rychle se vám bude rozpouštět třeba. Což je to lékařské využití, jako člověk, který má trochu o tom představu, tak si hned dovede představit to využití, ať už u administrace třeba léčiv, kdy vlastně teď máte, že spolknete prášek a ten se vám prostě rozpouští, že jo, a v žaludku metabolizuje a vy vlastně jako jediný, co jste schopný ovlivnit, je to, že vlastně, jak vlastně ten prášek složíte. Takže vlastně budete vyrábět furt ten samej prášek a každý člověk má trochu jiný metabolismus a vlastně někomu to může zabírat jinak, že jo? Nebo líp, hůř a tak dále, jsou s tím problémy. A když vlastně ten prášek administrujete vlastně v tom hydrogelu, tak vy vlastně můžete ten hydrogel každému člověku udělat snadno na míru. Takže vy pokud budete vědět, jaký ten člověk má metabolismus nebo cokoliv, co, jak záleží na té administraci, tak vy vlastně můžete tu látku připravit vlastně doslova na míru tomu člověku. Takže nehrozí nějaký, jako zase odpadají nežádoucí účinky, předávkování, nějaký, jo, a tyhle ty problémy. Takže má to výhody, má to samozřejmě i svoje nevýhody, kam o tom bych chtěl trochu mluvit pak s vědátorem, když se na mě udělá někdy čas, že ten by právě to mohl vědět, takže doplním pak info do té prezentace. Nicméně teda, abych se vrátil teda zpátky k tomuhle, tak ohledně toho podhlášení, to je hodně častý argument, že v podstatě ty nežádoucí účinky nikdo nehlásí, protože doktoři se bojí přiznávat a tedy a tedy. Tak tam hned jako by to padá na několika úrovních. Jednak každý lékař má prostě zákonnou povinnost hlásit nežádoucí účinky. Pokud to neudělá, vy máte možnost je nahlásit sami. Pokud to neděláte, tak pak je váš problém, že jsou podhlášené. Jo? A vzhledem k tomu, jak hodně odpůrci očkování zvou,
když to řeknu takhle hrubě, tak pochybuju, že by to sami nehlásili. Takže vlastně tvrdit, že nežádoucí účinky jsou potlášené, když je sami hlásí, mi přijde jako trochu dát si sám sobě facku, ale dobrá. Nicméně stejná povinnost náleží i farmaceutickým společnostem, což je další věc, která se opomíjí a kterou vám budou odpůrci očkování tvrdit, je to, že vlastně farmaceutické společnosti nenesou zodpovědnost za vedlejší účinky, že nenesou zodpovědnost za vlastně nějaké poškození a tak dále. Není pravda. Mají zákonnou povinnost a vlastně musí ty účinky hlásit, musí je řešit. Takže ne, není to pravda. A já se teď omlouvám, mě tady přestala hrát hudba, tak já ji tady jenom rychle nahodím zpátky. Tak. Zmizí ta lišta? Zmizí? Co? Nezmizí. Ho, mrcha, to je jedno. Aha. Ježišmarja. Dobrý, už tam, to je jedno. Tak, v České republice, která se o sbírání těch dat stará Ústav pro kontrolu léčiv. A ten vlastně zároveň ještě sbírá ty data i z tady vlastně z webu o lécích, kde vlastně vy o lécích, kde vy můžete jako občan a kdokoliv tam může hlásit podezření na nežádoucí účinky. Takže pokud máte prostě podezření, že vaše dítě má nežádoucí účinky očkování, tak prostě můžete jít na ten web, je tam připravený formulář a v podstatě bude se to řešit. Ten SÚKL tohle prostě řeší. Jo? A teď vlastně podle toho SÚKLu, tak vlastně ze všech těch zdrojů, jak teda od lékařů, tak od těch farmaceutických společností, tak i z toho webu o lécích, je vlastně ze všech administrovaných dávek se odhadují nežadoucí účinky u 0,1% z těch všech aplikovaných dávek. Což je něco, co vlastně odpůrci očkování odmítají, jako že to musí být zmanipulované číslo, protože přece všude vidí, jak ty vakcíny poškozují děti, že jo? Jenže když se podíváte na vlastně skupiny, kde se tohleto vlastně řeší, tak zjistíte, že to jsou často uzavřené vlastně sociální bubliny, kde vlastně jsou pokaždé ti samí lidé a v podstatě to tam funguje jako echo chamber. Že tyhle ty věci tam rezonují a v podstatě jakoby ty lidi akorát jakoby utvrzují v té své pravdě a vyměňují si tam tyhle ty, byť třeba v hodně případech i smyšlené příběhy. Vyloženě přitom, když jsem řešil očkování a byl jsem v těch skupinách a aktivně jsem tam diskutoval s lidma, tak jsem z lidí tolikrát dostal, že třeba, nevím, uvedu jeden příklad, že pán tvrdil, že jeho dcera má vlastně u ní se vyvinul autismus po očkování. Tak jsem ho teda poprosil o nějaké detaily, s tím, že vlastně po nějaké době, kdy pán se mi trošku zmítal, jsem z něj dostal, že to nemá potvrzené a že nikdy vlastně jako se nenašla spojitost, ale že on tomu prostě věří. Takže on chodí po těch diskuzích a říká, že jeho dceru poškodili vakcíny, že jí způsobili autismus, ale když se ho jako vyptáte, takže vlastně jako vám přizná, že to potvrzené není. Takže a to už ale nedodává, když tohle to šíří. Takže někam přijde, řekne, hele, moje dcera má autismus očkování, tím to padne. Ten člověk, co si to přečte, z toho dostane jako dojem, že ano, takže tady je další prostě příběh, že? Další příběh toho, že vakcína někoho poškodila. A takhle se to tam prostě rezonuje. A ještě bych mohl uvést třeba jeden příklad, kde vyloženě často se tam sdílí příběhy z různých dezinformačních webů často teda badatel.net, ten hodně často uvádí tyhle ty příběhy poškozených očkování. A vlastně kolikrát jsou tam případy, které vlastně s očkování absolutně nesouvisí. Jenom vlastně ten redaktor, nebo ten, kdo psal ten článek, řekl, hele, tohle vypadá jako prostě nežádoucí účinek očkování, ergo to je nežádoucí účinek očkování. A vlastně se to takhle šíří. Myslím, že ty lidi k tomu třeba připíšou, hele, další oběť očkování, lidi si to neověří, nekouknou na to a zase vlastně máte další příběh, který vám rezonuje tou sociální bublinou, že jo. A není to náhodou už trestný čin takhle šířit vyloženě lež? Hele, jako já si myslím, že by měl být minimálně. Jo, protože tohle je vyloženě něco, co ohrožuje zdraví společnosti, že jo.
že pokud se šíří jako dezinformace, která vyloženě poškozuje očkování jako efektivní způsob, jak se chránit před nemocemi, které v podstatě po celá tisíciletí jako hubily lidstvo, tam vlastně můžeme říct třeba příklad, že v podstatě neexistuje jediné město na světě, které by snad do 20. století mělo rostoucí populaci jenom samo ze sebe, že jo. Jo, protože v těch městech prostě bujely nemoci, vybíjeli to tam a ta populace tam nebyla udržitelná a v podstatě jediné, na čem ty města rostly, byla vlastně jako bylo přistěhovalectví. Že se do těch měst stahovali lidi z vesnic, že jo, v rámci industrializace, takže ty města tak nějak jako rostly, ale ne prostě tím, že by se tam jakoby, že by tam bylo, jak to zím, přirozený nárůst populace. To v podstatě do příchodu moderní medicíny nikde nebylo. Jo. Takže to je takový příklad. To je ještě zase teda hudba vypadla z nějakého důvodu. Dneska to zlobí. OK. Jo, takže, ale jak se ptal, tak asi v nějaký míře by se tam dalo najít jako nějak vyloženě jako trestný čin v tom, ale to asi záleží na tom, jak se to bude řešit, no. To hrozně složitý je trestat, jako přesně tak, no. Je to fakt, je to těžký, no. Ještě kouknu tady, co jsem třeba myslel v chatu. Asi nic důležitýho. Když tak mě zaspamujte, klidně. Tak. A. Samozřejmě takovej antivax evergreen je, že účinnost těch vakcín stejně není tak vysoká, jak se tvrdí. Což bych asi demonstroval tvrzením, a máte důkaz, mohu ho vidět. Vyloženě prázdné tvrzení. Zase neexistuje jako nic, co by něco takového potvrzovalo. Vychází to z toho, že ty lidi často vlastně jakoby se snaží interpretovat nějaké vědecké studie, nějaká data, která vlastně nejsou jako schopní analyzovat, protože jsou to vědecká data. A analýza vědeckých dat vyloženě vyžaduje jako nějakou míru odbornosti v tom tématu. A pokud se na to podívá člověk, který o tématu ví jen něco, co si přečte na webu Badatel, tak pak logicky jako tam nemůžeme čekat, že ta interpretace těch dat bude nějak jako kvalitní. Takže často pokud vám někdo i pošle, hele, tady je statistika, že ta účinnost není tak vysoká, tak vy si to prostě otevřete a najednou jakoby vidíte, že ten člověk říká něco, co tam jako vyloženě není. Teď mu řeknete, že to tam není a on vám bude tvrdit, prostě to tam je. Vy po něm budete chtít kde a on vám to prostě neřekne. On vám řekne, tak si to přečtěte, ne, tak se na to podívejte, ti to tam všechno je. A ono to tam prostě není. Takže to je takový jako trochu začarovaný kruh a určitě se s tím, když tak setkáte, když to budete řešit, doporučuji se na to obrnit, vyloženě ten materiál od toho člověka neschodit jedním slovem. Vemte si to, otevřete si to, přečtěte si to, klidně v klidu, někdy večer, po večerech, vypište si z toho něco a pak přijďte, až nějak, když z toho uděláte nějaký rozbor, takže ukážete na konkrétní tvrzení, konkrétní data, konkrétní řádek, který teda tvrdí, že ne, opravdu to tam není. A k tomu se tedy váže, že vlastně další věc je ta, že při vývoji vakcín jsou samozřejmě obrovsky jako přísné podmínky těch preklinických i klinických hodnocení. Je to věc, která vlastně zase jako rezonuje trochu, že vlastně ty farmaceutické společnosti, že nikdo vlastně je nekontroluje, že nikdo po nich nevyžaduje nějaký důkazy, což v podstatě je úplně přesný opak toho, co jakoby je realita, protože doslova těm lidem se stačí podívat na to, co přesně musí jako jak lék, tak vakcína, co musí prostě splnit, aby vůbec jako mohla se dostat k lidem, a že ty podmínky jsou sakra přísný. Což je mimochodem i důvod toho, že vlastně jako vakcíny ani nejsou pro farmaceutické firmy v podstatě výnosná věc, jo, že naopak je to často prodělečná věc a proto třeba vlastně výroby vakcín jsou schopny jenom ty největší farmaceutické společnosti, protože to vlastně zvládnou zafinancovat a mají z toho tak nějak jako zisk, jak kdy. Jo, protože pak se může stát, že někde propukne epidemie a vy tam prostě jako v rámci nějaký humanitární pomoci pošlete prostě jako vakcíny, které tam dáte za v podstatě, což se často mimochodem dělá a o tom bychom se bavili i příště, což se vlastně, že tam se tam ty vakcíny dodávají za dumpingové ceny, což v podstě znamená za cenu menší než je výrobní náklad. Jo, že vyloženě třeba jenom za cenu distribuce nebo dodání, že jo, jako poštovné,
Jo, takže vlastně tam jakoby fakt jakoby ty zisky tolik nejsou a ty podmínky a vlastně je to právě dělání tím, že tam jsou tyhle ty přísné podmínky a opravdu ten vývoj stojí strašně peněz. Jo, což tak no. S tím, že teda samozřejmě jsou tam ty čtyři fáze testů před tou administrací, což je další věc, že prostě ta vakcína musí projít určitými fázemi testu, kde prostě testovaný je účinnost, bezpečnost, kvalita, dávkování. Což je mimochodem jeden z dalších věcí ohledně toho dávkování, že častý argument je, že dětem se administruje úplně stejná vakcína jako dospělýmu, tudíž je to proto dítě větší zatížení. To vyloženě není pravda. To doslova zase odporuje snadno ověřitelnému faktu, že vakcíny, které jsou pro děti a vakcíny, které jsou dospělé, mají úplně jiné dávkování, takže to taky padá. Když někoho okradu s upřímným přesvědčením, tak mě asi být nenechají, co? Asi ne, no. Policie to rozhodne, že nejednalý ze zlého úmyslu, ale z upřímného přesvědčení. Jako, ono tam se těžko dokazuje úmysl, no. Tam jakoby prostě člověk může fakt jenom... Jo, protože když se na to podíváme z toho hlediska zase, na koho je tohleto cílené? Já jsem to řešil už při posledním streamu, když jsme vlastně narazili na ten článek na Badateli zrovna, vlastně o Trumpovi a vakcíně proti chřipce, který jsem pak zpracoval i do článku kouskem. Tak tam jsme vlastně narazili přesně na to samý. A ono to je cílený v podstatě vyloženě na matky. Na matky, ženy, které vlastně, když se to tak vezmete, tak vy se s očkováním nesetkáte, dokud nemáte dítě, že jo. Pokud jste otec, tak vlastně ještě u nás většinou funguje ten model, že třeba otec živí rodinu, že chodí do práce, matka je doma s dítětem, že jo. Tudíž matka, její mateřské pudy, city a tak dále, prostě stará se o dítě, chce ho chránit. Nic proti tomu, vůbec nic, to je naprosto v pořádku věc. Že prostě matka chce chránit svoje dítě před nebezpečím. Jenomže tato matka, pokud vyloženě není odbornice nebo někdo, kdo se pohybuje v tomhletom tématu, tak jste prostě o očkování do té doby většinou neslyšeli, že? A co se stane? Začne se, jo, přijde nějaký věk dítěte a najednou se začne řešit očkování. Mají do školky a tak dále. A vy najednou stojíte před tím, že teda OK, chci své dítě chránit, jdu si o tom něco zjistit. A teď si zadáte na Google nebo na Seznamu, si dáte očkování, vyjede vám Rosalio a vám se takhle rozšíří zorničky, že najednou z toho, co čtete o autismu a tak dále. Pak samozřejmě zafunguje confirmation bias, pokud nejste mediálně gramotní a nemáte kritické myšlení a jdete si to ověřovat. A najednou zjistíte, že existuje tuna článků, které prostě tvrdí, že vakcíny způsobují autismus, je tam citovaný Wakefield, je tam citovaný Shaw, pak vlezete do nějaké téhleté sociální bubliny na sociálních sítích, jako na Facebooku, tam do vás začnou hustit, že prostě, že jo, a už to jede, a už to jede, a už to jede. A pokud vyloženě nejste člověk, který teda má kritické myšlení a neověřuje si ty informace, tak vyloženě do toho spadnete a je konec, jo. Tak a zase, ale nikdo to nemůže vyčítat té matce, protože ta za to nemůže, ta je oběť. Ta matka je vyloženě oběť týhletý dezinformace a tohodle toho vlastně vytvořeného systému. Že vlastně, jak tam chcete teda ale prokázat jako zlej úmysl, že jo? To v podstatě nejde, protože ty matky, co to jako třeba pak i sami šíří dál ty věci, tak tam není zlej úmysl, tam je dobrý úmysl, že chtějí chránit děti, že jo? Což je naprosto v pohodě. Jo, takže ono, tak no, toliko k tomu, jak je to vlastně těžký tohleto řešit, no. Tak, a teď se vrátíme, pak teda samozřejmě všechno probíhá pod kontrolou odborníků, to je prostě, to tak je. A když se podíváme vlastně, posledně jsme řešili ty vědecké studie, když se trochu víme, jak ty vědecké studie fungují, tak... Tam pak jako není moc co řešit, že by ty studie byly zaplacené, koupené a tak, což je častý argument, ale tomu se ještě budu věnovat na dalším trochu edukačním streamu, kde bych tak trochu přiblížil, co jsou to studie, jak vznikají a teda fakt jako do detailu zase s nějakou přednáškou. Nicméně ještě teda, že účinnost těch vakcín lze vlastně doložit výsledky. Ať už je to úbytek nemocí, což je reálný fakt,
nebo například Eradikace neštovic plus v nedávné době vlastně vyšlo, že i mimo jiné díky Billu Gatesovi, který do toho investoval neuvěřitelné množství peněz, už je ve světě téměř eradikovaná dětská obrna. Doslova jsme malinký krůček od té eradikace a je to neuvěřitelně obrovský úspěch medicíny a lidstva, že vlastně jsme na prahu vymícení další nemoci, která v podstatě způsobovala po staletí, tisíciletí neskutečně moc jako komplikací, takže jenom já si dovolím trochu zatleskat, to je skvělá práce, kterou tam ty lidi odvádějí, jen tak za mě. A teď se dostaneme samozřejmě k nebezpečným látkám v vakcínách, protože to je, když selže všechno ostatní, tak vlastně se setkáte s tím, že ve vakcínách je tuna nebezpečných látek. Já jsem je rozebíral na své stránce, napsal jsem o nich články s tím, že teda jsem v tomhletom odkazuju na ně. Takže všechno, co vlastně tady uvidíme, je na ortuť, formaldehyd, hliník, lidské zvířecí buňky, geneticky upravené DNA, všechno vlastně najdete u mě, to jsou taky ty nejčastější. Jo, s tím, že tam teda, od kolika do kolika tato vysílání je. Hele, vysíláme už hodinu, přesně teď, a ještě bych to viděl tak na půl hodinky, plus minus, s tím, že to půl hodinky čistě jako ty slidy, a pak třeba pokud budete chtít, tak nějaký otázky, můžeme se o tom ještě pobavit. Takže tak jako ještě hodinku asi max bych řekl. No jo, dobrý úmysl, ale neznalost neomlouvá, přece jako, ano, tam se dá říct, že neznalost neomlouvá, ale to už pak záleží asi na tom přístupu k tomu. Já osobně ty lidi vnímám jako oběti. Kromě těch, co ty dezinformace vyloženě jako cíleně šířej a dělají z toho bubliny, tak prostě většina těch matek beru jako oběť. Jo, je mi jich líto, obrovsky. Ale povím, jsou prostě oběti, no. Jo, ale ti, co to šíří, ti, co vlastně tyhle ty věci fabrikují, tak tam samozřejmě už může být nějaká finanční motivace se na tom jako přeživit, že jo. Takže článek s 30 reklamami není nic neobvyklého, kde prostě ty pisatelé z toho mají obrovské zisky, že jo, z těch reklam potom. A tam už jako samozřejmě se o tom můžeme bavit, no, že tam by jako, jestli by se dal prokázat úmysl nebo ne. Tady většinou neznalost nemluvá, platí pro rodiče, co zanedbá nějakou peči, ten člověk se mu špatně poradí, ale v dobrém úmyslu je nepostižitelný. Jako, jo, je to strašně složitý téma, myslím si, že se hodně řeší a určitě to do budoucna chce řešit, stoprocentně, že to je něco, co v podstatě i teď vlastně z té současné situaci vidíme, protože jo, tady, já už to teda tady v tom nerozebírám, ale ta věc je, že vlastně častý argument toho těch odpůrců očkování je ten, že už dneska vlastně ty nemoci nehrozí, nebo že zdravotnictví se s nimi snadno poradí, že si přece jenom lehnete do nemocnice a budete v klidu, že jo? Jo, nebo že máme léky, které vlastně jakoby, jo, se těch, tyhle argumenty tam jsou, nebo že máme dobrou hygienu, myjeme si ruce, jíme lepší jídlo, že jo, ale jak vidíme třeba na současné situaci, tak i přes všechno tohleto se tady dokáže rozšířit nějaký patogen. Jo? A ten patogen jako dokáže udělat jako velký bordel. A teď si jako, já si popravdě nedovedu představit jako pandemii spalniček, co by to znamenalo. Ne, představte si pandemii spalniček v dnešní době, kde vlastně jako hospitalizace je v podstatě jako nutná u velkého procenta případů. Jo, a když ty lidi mají jako představu, že to jen tak nějak jako vyležíte, tak jako dobře, tak vám v podstatě jako celá populace vám na 2 týdny zalehne do postele, zbytek vám zalehne do nemocnic, které to nezvládnou, takže lidi budou umírat, těch následků trvalých z toho bude hromada, mrtvých z toho bude hromada, jo, a jako nechápu, kde se bere to přesvědčení, že jako dnešní moderní medicína si s tím přece jako krásně poradí, jo, ale dobrá, no, to je jen tak na zamyšlení námět. Že samozřejmě na začátku té pandemie jsem takový ty zarytý odpůrce očkování, co znám, pokoušel konfrontovat s tím letím, jako s tou pandemií koronaviru.
No, neuspěl jsem. Bylo tam samozřejmě to, že no, tohle je ale něco jiného a je to uměle vytvořená zbraň a blablabla. Bla, bla. Protože mimochodem u odpůrců očkování samozřejmě najdete i jedince, kteří jsou prostě úplně mimo realitu, ale nechme být. Nicméně, rtuť, ať se pohneme. Tady teda samozřejmě je odkaz na ten můj článek o rtuti a mám z toho vypsaný akorát jakoby ty základní body tady. Rtuť překvapivě se ve vakcínách nikdy nepoužívala. Shocking. Já, to je prostě šokující informace. A většina těch jako odpůrců je přesvědčena o tom, že se do dneška používá rtuť ve vakcínách. Jedna, která se nikdy nepoužívala, druhá, nepoužívala se, když už se teda používala, jak se nepoužívala rtuť, používala se etyl rtuť. Protože my v podstatě máme metyl rtuť a etyl rtuť, což je v podstatě jako máme metyl alkohol, etyl alkohol, to v podstatě jakoby to samý. A pak je tam samozřejmě teda nějaké chemické vzdělání, že pokud teda jako víte, jaký je rozdíl mezi etyl rtutí a metyl rtutí, tak vlastně víte, že se třeba například metyl rtuť je škodlivá. Ta opravdu vyloženě jako to nechcete v těle. Ale co se týká etyl rtuti, tak v podstatě nikde se neukládá, dobře metabolizuje a v těch vlastně malých dávkách vlastně jako nemůže uškodit v podstatě. Že tam platí to pravdu, že dávka dělá jed. A v podstatě zdaleko víc rtutí nebo etyl rtutí, než je jako je ve vakcíně, tak vlastně víc jí přijmete snězením jablka. Například. Ale pokud sníte jedno jablko, tak v tom jednom jablku je víc etyl rtuti, než jako pomalu ve všech vakcínách, co dostanete během dětství. Jo, to je ten takový malý detail. A tak ta věc, že etyl rtuť se teda ve vakcínách nepoužívá od roku 1999, takže odpůrci očkování by si měli asi doplnit trochu aktuální v uvozovkách 21 let starý vzdělání, protože ta etyl rtuť se totiž používala u lahviček na více dávek jako antibakteriální činidlo. Protože pokud vy máte vlastně určitě, kdo jste starší, tak si pamatujete, že jste byli třeba u doktora a ten si vyloženě tu vakcínu nabral z takové lahvičky. A přesně v těle těch lahvičkách se používala etyl rtuť, aby vlastně, když tam opakovaně vkládáte tu jehlu, potom co to načnete, aby se tam nezanesla žádná plíseň v podstatě. Jo, a bylo tam stopové množství, což bohatě stačilo na celou tu lahvičku. A jelikož už se tyhle ty lahvičky na více dávek v podstatě nepoužívají od toho roku 99, tak se nepoužívá ani etyl rtuť. S tím, že teda ještě, abych byl fair, dodám, že občas, když třeba, nevím, se řeší nějaká velká epidemie, nebo se očekává epidemie chřipky, tak se třeba vyrobí tahleta jakoby vakcína na více dávek, aby se to snadněji zdistribuovalo. V té teda potom etyl rtuť je, ale vždycky je k dispozici vlastně varianta ty vlastně jednodávkový vakcíny, takže máte možnost si říct o tu bez etyl rtuti, což je taky důležitá věc, jo. Že máte tu možnost. S tím, že samozřejmě teda všechny vědecké studie a vlastně ty výzkumy k tomu vlastně neprokázaly, že by etyl rtuť v tom množství nějak škodila člověku. Používala se v podstatě skoro celý století a problémy tam nebyl. To je vynikající to o tom jablku. Hele, je i ten krásný vlastně obrázek, kde vlastně je to chemické složení jablka, že jo, a někdo k tomu napsal, jako toto vše je ve vakcínách, dali byste si to do těla, někdo tam napsal, že ne, a on tak gratuluju, to je chemické složení jablka, že jo. To je prostě jako, přesně jako ta neznalost té chemie, že to vyloženě, jako je to vyloženě o tomhle celý. Tak, další z těch velkých bububu strašáků ohledně vakcín je formaldehyd. Samozřejmě zase vypichuje se formaldehyd tak jako rtuť, protože když se na tím zamyslíte, tak vy jako ten, co vlastně ten strach chce zbudit, vy potřebujete něco úderného. Pokud řeknete rtuť, každý si představí jed, to, co je v teploměrech, to, co vám vždycky říkali, že nesmíte vypít ani na to šahat, když se rozbije teploměr, jo, evokuje to ten strach. Stejně tak formaldehyd. Když se řekne formaldehyd, každý si představí ty lahve s tou konzervační kapalinou a v tom nějaký orgány, třeba z hodin biologie ze školy, jo, nebo z nějakých filmů. A evokuje to zase ve vás odpor. Že? Zase je tam vidět ta cílenost té propagandy, že se vypichují tyhle věci, které mají vlastně zbuzují ten strach přirozeně. Že?
Jo, to s jabkem bych chtěl odkazat. Hele, bude když tak na Discordu. To tam dodám potom, já to někde najdu, já to mám někde schovaný, tak to ještě tak najdu. Jo, a vlastně formaldehyd je teda druhý příklad této manipulace, kde vlastně se vám vybaví jako formaldehyd rovná se špatný, rovná se jed, že jo, protože kdo by tak jako hádal, že pít formaldehyd by OK, když třeba v malých dávkách zrovna je. A tam je hned několik věcí, zase samozřejmě mám o tom článek, takže odkaz na něj. A tady je důležitý ještě to, že vždycky se s tím setkáte, tak vám nikdo neupřesní z odpůrců, že není jako ve všech vakcínách, jo. Oni vám řeknou, jo, ve vakcínách je formaldehyd, bum. A už vůbec jako vám nebudou řešit, že v nějakých není, v nějakých nikdy nebyl, v nějakých je, jo. Protože ta formaldehyd konkrétně se používá jen u některých protibakteriálních vakcín, jo. A je to z toho důvodu, že formaldehyd se ve vakcínách používá na sterilizaci těch bakterií, aby se vlastně nemohly množit, tudíž teda jako se vlastně byly jako deaktivované, že teda se nenamnoží v člověku, tudíž nespůsobí to onemocnění. To je vyloženě jenom u pár vakcín se používá formaldehyd, samozřejmě potom použití, je, ještě se používá ředěný, jen tak mimochodem, to je důležitý, používá se ředěný, ne čistý, a vždycky se oplachuje, takže uvádí se ve složení vakcín jenom proto, že tam může být stopové množství. Jo, to je v podstatě jako když si kupujete potravinu a je tam uvedený jako třeba ten vlastně, jak se tam uvádí ty alergenní látky, takže tam jsou třeba, nevím, že pomalu i v rohlíku najdete třeba jako mořské plody, že jo. Jo, takže prostě ano, neznamená, že to tam je, jenom to tam může být, protože třeba ten oplach nemusí být 100%. Takže třeba v celé vakcíně najdete jednu molekulu, třeba dvě molekuly formaldehydu, s tím, že teda samozřejmě formaldehyd je prokázaný, jako jakože není nebezpečný malé množství. Můžou vám říct, že to je prokázaný karcinogen, což je, to je pravda. Jeho výpary jsou třeba karcinogenní, ale bavíme se o výparech, takže fakt vyloženě byste museli stát nad kádí a dýchat to. A samozřejmě na seznamu karcinogenních látek třeba společně se slunečním zářením. Takže pokud vám vadí formaldehyd ve vakcínách, pro boha nechoďte na slunce, protože to je ještě horší, jo. A samozřejmě pak je další takový malej drobný biologický detail, že naše vlastní tělo vyprodukuje denně až 10 000 násobní množství formaldehydu, než kolik jeho v jedné dávce vakcíny. V podstatě denně i u malých dětí, kde se vám vlastně vytváří v zažívacím ústroji. A pak jde teda o to, že se nejedná o žádného nějakého chemického bubáka, ale je to v podstatě přírodní součinina uhlíku, vodíku a kyslíku, která vlastně v těle rychle metabolizuje, především jakmile se dostane do plic, tak v podstatě se rozloží a exhalujete ho instantně v podstatě. Jo, a pořád se bavíme o množství nějakých třeba 2 až, já nevím, třeba 10 prostě molekul v té vakcíně. A pak přicházíme k dalšímu bubákovi, což je hliník, to tam jsme se trochu bavili, v případě pana Shawa a Exleyho, ale určitě zase mám tam odkaz na článek. A pak je tady zase samozřejmě šokující zjištění, že ve vakcínách se hliník nepoužívá a nikdy nepoužívá, protože se používají hlinité sloučeniny a zase člověk samozřejmě chemicky nevzdělaný v tom rozdíl nevnímá. Já jsem vždycky třeba používal krásně příměr, doporučuji ho všem, je úžasný příměr, prostě použiju to označení dihydrogen monoxidu, oxidu vodného neboli vody, která vlastně, pokud máte H2O, tak je to v podstatě látka, kterou potřebujete k životu, ale rozdělte ji na vodík a kyslík a obojí je v podstatě jed. Takže dva jedy vám vytvoří prostě látku, kterou potřebujete k životu. Základní chemická znalost. Jo, a v podstatě, ano, samotný hliník je samozřejmě jako těžký kov, toxický, ale v podstatě hlinité soli, které vytvářejí v podstatě pevné vazby, tak se nerozpouští v těle. To znamená, že nestane se to, že se vám v těle rozdělí a pak samozřejmě v těle metabolizuje. To znamená, že se vám vyplaví prostě díky ledvinám, játrům, se ho v podstatě ještě v den jako toho přijetí ho vyloučíte většinou. S tím, že samozřejmě slouží ve vakcínách jako adjuvans, co je to adjuvans, je detailně popsané tady v tomto odkazu. Já vám k tomu jenom řeknu to, že vy v podstatě, když administrujete nebo vyrábíte vakcínu, já použijem chlorid sodný versus chlor.
Vy, když vyrábíte vakcínu, tak vlastně tam jde o to, že vy chcete, aby ta imunitní odpověď na tu vakcínu byla co nejsilnější. Jo, protože vlastně zároveň teda potřebujete menší množství patogenů, potřebujete méně dávek, jo, a teda, a teda. A proto používáte adjuvans. Adjuvans je v podstatě něco, jako když si dáte dva Red Bully, tak v podstatě to jsou dva Red Bully pro imunitní systém. V podstatě nakopne to ten imunitní systém, ten pracuje na plný obrátky, pak v podstatě tu látku vyloučíte, jakmile se vám dostane prostě vstřeba a dostane se vám do ledvin. Takže a zase, veškeré vědecké studie potvrzují jeho bezpečnost. Pokud za váma někdo přijde a řekne, ale tam není prokázané, že by byl bezpečný nebo je nebezpečný, tak chtějte důkaz. Se řekněte ano, tak mi dejte studii, která říká, že hliníkový adjuvans je nebezpečný. Jo, a hotovo. Vyžadujte důkazy a máte prostě to tvrzení vyvrácené. A samozřejmě na konci se vrátíme Chris Shaw, Chris Exley. Zase, tam jak jsme si říkali na začátku, pan Shaw tam byl vyloženě pod vody, pan Exley zpočátku zaměření proti vakcínám, teď teda už změnil postoj a je vyloženě jenom proti hliníku obecně, protože tam vlastně, jak jsme si říkali, tak ten hliník je prostě všude kolem nás, dostáváme se s ním do kontaktu denně a tudíž teda tam není moc co řešit ohledně vakcín. Pak, tady máme ty krásné potracené plody a lidské a zvířecí buňky, což už není zase tak častý argument, i když stále ještě jeden z těch jakoby relativně častějších je teda, že vakcíny obsahují potracené lidské plody, což je úplně v podstatě nesmysl. Ale já to mám totiž, já jsem tam ještě nedodal ty linky. A v podstatě tady k tomu akorát jenom v rychlosti řeknu, že v podstatě vy, vlastně teda samozřejmě celé je to schrnuté v odkazu, já to tady to pak teda rozepíšu na té prezentaci, ale v podstatě vy, když chcete v podstatě množit virus, tak vy ho musíte množit v podstatě v živé buňce. Jinak to nejde. A jelikož není zrovna moc dvakrát etické infikovat lidi nemocemi, abyste v nich množili virus, tak se prostě používá kultivace, která se odebrala kdysi dávno. Myslím, že to bylo Dánsko nebo Švédsko. Severská země, tak tam prostě ze zdravotních důvodů došlo k potracení několika dětí a těm dětem byl podotknul, že ne za účelem výroby vakcín odebraný genetický materiál, což je v podstatě běžná praxe, dělá se to normálně a tato linka se v podstatě jako udržuje do dneška, že se v podstatě uměle množí, že jo. A tato linka právě slouží k tomu, že se v ní kultivují viry. Což je úplně normální věc, je to prostě, jako je na tom založená v podstatě jako velká část jako medicíny, tady nejde o nic převratného, v podstatě tak to funguje. A takže vy vlastně jakoby v tom prostě jenom kultivujete ty patogeny. Jo, s tím, že samozřejmě tam jsou obavy, že třeba něco z, řeknu, DNA toho původního plodu může jakoby proniknout do té vakcíny, pak do vás a změnit to vaše DNA, což je vlastně tam potom ta poslední věc. Zase je tam link na článek a zase doplním pak ty jednotlivý body k tomu. Že v podstatě ta obava je ta, že vlastně tohle, když se vám dostane do těla, tak vlastně to může napadnout vaší DNA a začít ji upravovat. Je to mimochodem tohle, třeba konkrétně, už se začalo objevovat v souvislosti s COVID-19 vakcínou. Vyloženě už slyšíme, že vakcína na COVID-19 bude upravovat vaše DNA. Ty lidi si představují, že když se potkají dvě DNA v baru, tak se srazejí a prostě se z toho stane nová DNA. Tak to nefunguje. Kdyby to tak fungovalo, tak genové terapie jsou v podstatě úplně jako brnkačka a byla by to vlastně skvělá zpráva, kdyby to tak fungovalo. Protože bychom byli schopni pomocí jako genové terapie vyléčit úplně cokoliv snad. Jo, a bohužel to nefunguje. Takže navíc teda samozřejmě po tom procesu čištění těch patogenů, po tom, co teda jsou kultivované, tak samozřejmě při tom čištění dochází k fragmentaci té původní DNA. A ta původní DNA, mimochodem je to velice dobře popsané, popisuje to spousta studií, pozorování, že ta DNA je natolik fragmentovaná, že není schopná vytvořit vlastně stabilní řetězec. Tudíž jakoby jakákoliv obava z tohohle toho padá. A tím jsme se vlastně dostali na závěr. S tou DNA je jak the thing. Jo, to je podobné jako syřidlo, živá kultura, co dělá z mléka síry. Jo, v podstatě jako hej, no.
Jo, protože vy de facto potřebujete opravdu živou buňku, abyste v ní byli schopní množit virus, jo? Protože my známe a víme z biologie, že virus v podstatě napadá tu hostitelskou buňku, pronikne do ní a vlastně ji jakoby skoruptuje, aby ta buňka vytvářela vlastně jakoby další ty viry, jo? A jelikož, jak jsem říkal, je neetický tohle dělat s lidma, představte si trochu, jak se zapisujete jako dobrovolník na to, že ve vás budou pěstovat různé viry, tak to asi jako úplně není košer. Takže tohle mi přijde jako taková jako trochu lepší varianta. Nebo jako ještě by se to dalo dělat asi na zvířatech, ale to mi přijde ještě neetičtější než na některých lidech popravdě. Takže to je jen trochu osobního vhledu. Ale nicméně teda závěrem, teda abychom si shrnuli, tak v podstatě neexistují vědecké důkazy pro vše zmíněné a tak to platí. Doslova tam ty důkazy nejsou, chybí prostě. Všechno jsou to domněnky, všechno jsou to tvrzení, ať už je to paní Madej, ať už je to paní Mikovic, ať už je to pan Bútar. Všichni to jsou lidi, kteří v podstatě jsou nějakým způsobem jakoby pro který je medicína konkurencí, když si vezmu vyloženě doktora pana Šivu, pana Bútára, který třeba v souvislosti s pandemií vlastně byli součástí dokumentu Plandemic, tak vyloženě to jsou lidi, kteří jsou holisté, homeopaté, celostní, provozovatelé celostní medicíny, pro které jsou v podstatě vakcíny konkurence, nebo jako vůbec jako obecně zdravotnictví je pro ně konkurence. A co čekáte, že prostě vám jako konkurence řekne, že jo, o konkurenci. Jako chvála to nebude, že jo. Protože samozřejmě z této propagandy je obrovský profit pro Alternu. Vy, když dokážete člověka, jo, vlastně nahlodat, aby nevěřil těmhle věcem, tak pro ty, co se nechají očkovat, tak se nabízí detoxy. Spousta prostě na EZU založených nebo na nějakých úplně pavědeckých metodách. Budeme se o tom bavit mimochodem v tom třetím díle, který připravuju. A tak vlastně, jak se tohleto dá jako rentovat, to odporování očkování, jak se to dá zpeněžovat, protože těch možností je tam spousta, ať už je to právě, jak jsem říkal, ten detox, kde vlastně se nabízí pilulky, nápoje, který po očkování vám jako, nebo i před očkováním, že vám jakoby zajistí, že nebudete mít vedlejší účinek, což je v podstatě jako perfektní business model. A když si vlastně vezmete, že ta jakoby to riziko toho vedlejšího účinku je 0,00001 nic, jo, v nějakých případech, tak vy v podstatě tím, že prodáváte něco, co pokrývá těch 99,9999% případů, tak jako, a takže vlastně tam jako nemůže dojít k něčem, nebo úplně v minimálním to množství případů vám dojde k tomu, že ten člověk přesto, že to vypije nějaký vedlejší účinek mít bude a prohlídne, že to je blbost, jo. Takže to je perfektní biznis, jako to je skvělý biznis, obrovský biznis. Doporučuji si najít třeba společnost Boiron, kde budu o ní mluvit v té třetí části, která vyloženě jako lobuje v Europarlamentu, ve Francii, v Německu a jako ta homeopatika jedou díky tomuhle tomu, jo. To je jako fakt biznis jako kráva a o tom budeme mluvit v té třetí části. A nicméně, pak teda víme, že existují ty důkazy o manipulaci a falzifikaci těch, kteří přišli s údajnými důkazy. Já jsem trochu bojoval s tím, jak tu větu formulovat, ještě ji možná si trochu poupravím ve finále. Nicméně, prostě pokaždý, když někdo přišel a řekl, hele, tady je důkaz, že očkování způsobuje autismus, tak se prostě i přes peer review, i přes jakoby další recenze se prostě ukázalo a kontroly, že prostě to tam byly buď fabrikovaný data, nebo falzifikovaný data a teda. Takže v podstatě ty důkazy, se kterými teda jakoby, který by se vzhledem na okolnosti asi mohly brát jako validní, tak tam je prostě prokázaná ta manipulace, což je fakt. A všechno je to transparentní, dá se to dohledat. U pana Wakefielda, tam to vyloženě pan Brian Deer, což je vlastně investigativní žurnalista, dal dohromady celý ten případ a fakt krok po kroku tam je popsáno, jak i like si v tom, jak v tom najde přesně ty chyby, přesně tu manipulaci a jako doporučuji se na to podívat, pak dám určitě link, dám do toho závěru taky na podívání. Když se lahvička homeopatika musí obouchávat o koňskou kůži, může to něco pomyslí koně, jako asi hej, no.
Jo, ono třeba u té DNA, tam zase jako to, jo, ono když se ty lidi bojí tohodle, tak zase jo, tam když použijete základní logiku, tak prostě když máte třeba jako strom, který plodí nějaký ovoce, a vy v podstatě pod tím stromem, nebo pod tím stromem třeba pochováte psa, tak jako v podstatě ten genetický materiál toho psa, jako se jako ten strom prostě jako v podstatě jako pozře, když to řeknu, se prostě rozloží a ten strom to přijme, ten materiál. Takže jakoby vy, když sníte potom to jablko, tak v tom jablku je v podstatě víc genetického materiálu toho psa, než ve vakcíně z té původní jako genové linie, jo. Zase, a prostě aplikujete úplně jednoduchý vědecký poznatek na argument a ten argument je najednou úplně dementní, když to řeknu takhle, jo. Jako, pokud jste z těch, co se bojí těle věcí, tak od dneška po tom, co jste teď slyšeli, už asi nikdy nezakopete prostě psa pod jabloní. Pardon. Prostě, je to krásný příklad. Jo? A tam jakoby nemusíme použít psa. Jo? V podstatě umře moucha, spadne pod strom, tak v podstatě jako ten strom to pozře. Jo? To se prostě vsákne do toho stromu. No a kolik tam takových těch much a komárů a mušek a brouků napadá a umře. Jo. Tam se v tom jabku máte víc genetického materiálu stopového, zase než kolik byste napočítali ve všech vakcínách na světě. Jo. Takže já říkám, to jsou prostě jenom, postavíte argument na nějakou logickou linku a to je hotovo. Že jo. Teraz nebudem papat jablka. Ne, yes, buď v klidu. Prostě to je, říkám, to všechno fragmentovaný, že nehrozí nic. Jako, takže to je v klidu. Tak, pak teda máme, že nikdo nepopírá ty nežádoucí účinky. Prostě setkal jsem se s tím osobně, vím, že se s tím setkávají ostatní, že jsou odpůrci očkování, kteří jsou schopní tvrdit, že všichni oficiálně popírají jakýkoliv nežádoucí účinky, což prostě není pravda. Žádný seriózní vědec, výzkumník nepopírá nežádoucí účinky vakcín. To je fakt. Hotovo. Takže vlastně jablka se dají považovat za maso. Tyjo, to je dobrá úvaha. Tak výrobci vakcín nesou za své produkty odpovědnost. To je další fakt. Prostě ta odpovědnost tam je. Lékař oproti tomu zase nese odpovědnost za správnou aplikaci. Pokud lékař zanedbá nějakou kontraindikaci, pokud zanedbá sérologii kvůli prostě třeba těm kvůli alergickým reakcím, protože třeba vám se, určitě jsem viděl spousta argumentů, že nijak nejde testovat, jestli jste alergický na tu a tu vakcínu. Kravina. Blbej základní kožní test odhalí prostě. Jo, takže zase blbost prostě. Jo. Takže jak výrobci, tak lékaři teda nesou zodpovědnost a samozřejmě na straně vakcín stojí vědecké studie a podle těch argumentů odpůrců samozřejmě si můžete koupit studii, jakou chcete, že jo. Takže bohužel to tak není, není to tak snadný zmanipulovat, jak se ty odpůrci domývají. S tím, že mě fascinuje, že na jednu stranu jsou schopní po vás hodit studii, víc třeba pana Shawa nebo pana Wakefielda, a na druhou stranu v další větě jsou vám schopní říct, že vědecké studie je něco, čemu se nedá věřit. Že se to dá zaplatit. Najděte mi v tom někdo logiku. Prosím, prosím, prosím. Já ji tam do dneška nenašel a to řeším několik let. Takže asi tak. No a to je vlastně všechno. Takže já vám děkuju za pozornost na této přednášce a rád bych teda ještě jednou poděkoval pod všem podporovatelům. Máme je tady krásně dole a vlastně ještě dneska přibyl, tak já ho tam rovnou dopíšu. Víš, vlastně ne, máme ho tady. Takže už to tady vlastně máme z Patreonu. Takže já vám teda ještě teda jednou děkuju. A samozřejmě budu rád za každou podporu, pomáhá mi to aspoň nějak, že tomu můžu věnovat víc času, zkvalitňovat ten obsah a budu se samozřejmě snažit do budoucna, aby tomu tak bylo, aby prostě ten obsah byl co nejkvalitnější a abych vás nějakým způsobem nesklamal. Tak, a to máme teda všechno? Rejt na Vědátora, jo? Můžeme udělat. Ale teď ještě teda bych dal prostor, jestli někdo máte nějaké otázky k tomu, určitě po mně hoďte nějaké připomínky, co by tam třeba ještě mohlo být. To mi můžete ještě tak hodit na Discordu, nebo klidně i tady, jestli něco máte, víte. A pak bychom to nějak teda pomalu rozpustili. Mrskmeny vždycky smáří, říkám, nejsme. Ok, tak já to jdu hned upravit.
Tak, už seš malým. Vatyně Patrika. Jinak teda samozřejmě pro ty, kdo odchází, tak teda děkuju za pozornost. Tenhle záznam zase samozřejmě bude tady k dispozici, bude pak i na Facebooku, takže sdílejte, lajkujte, až to bude, a budu úplně nadšený. Tak, a co tu máme ještě v chatu, co jsem třeba přihlíd? Myslím, že si to s těma mouchama ještě zhoršil. Hele, ale je to tak, no. Jo, jakoby ono fakt jako chemie je krásná věc, biologie taky, a když prostě člověk jako do toho začne prokukovat, jo, a začne se jako z té Dunning-Kruger křivky posouvat jako směrem jako dopředu, tak vlastně jako člověk zjistí, kolik věcí je takhle jako propojených, až vlastně jako jsou věci, o kterých, na kterých by vlastně člověk jako nenapadly vůbec, jako nikdy, jo. Jo. Já mám na psy alergii, takže jabko bych měl asi vynechat. Hele, ono jako fakt, říkám, to je prostě tak fragmentovaný genetický materiál, že to jako fakt nehrozí nic, no. Mně napadají vždy blbosti, protože furt mlčím. To ten nový zákon o odškodnění za poškození způsobem vakcína, je to 20, teď jsem jistý. Prostě nový. Jo, hele, to je skvělá věc, je to zase důkaz prostě toho, že na to prostě nikdo nekašle. A on tu vlastně, jakoby ono to tu bylo v té normě, že prostě zodpovídal lékař, anebo jako ta společnost, jo. Jenomže problém je v tom, že když se to zodpovídá lékař, pokud jako, což by, mimochodem, to je většina případů, jo. Že jakoby třeba, když, teď ne, to ne, nebude přesný číslo, jo, tak když taky, protože ho z hlavy nevím, ale v podstatě tam je, řekněme, že to je třeba 90:10, že v 90% případů je to pochybení na straně lékaře, jo. V těch 10 případech, kde je chyba na straně výrobce, ať už je to špatný uskladnění, špatný převoz nebo nějaká chybná várka, tak tam samozřejmě odškodnění funguje úplně normálně. Jenomže když vás poškodí lékař, který spadá pod nějakou jakoby českou, že jo, komoru lékařů, který je součástí nějaký nemocnice, a je součástí nějakého systému, tak tam jako se o odškodnění můžete hádat leta, že jo, pokud fond něco zanedbá, jako jsme se třeba bavili o tom, že neudělá tu kontraindikaci nebo prostě sérologii na ty alergické reakce, tak v podstatě tam jako potom se těžko člověk něčeho jako domáhá, jo, že vlastně jako neví, koho chcete oslovit, že jo, buď to si budete zažalovat přímo toho lékaře, jenomže, že jo, teď tady máme problém, že v podstatě v zákonu jsme neměli vyčíslení lidského života, ať to zní sebehnusnějc, tak reálně vyčíslení lidského života to proběhlo pár let zpátky teprve, jo, do nějakých zákonů. Takže teď už máte jako daný částky, kolik tak jako stojí lidský život jako z pohledu zákona, že jo. Takže před tímhletím se taky s tím těžko operovalo, že jo. Že jo, tak dobře, tak ten člověk má nějaký trvalý následek a teď jak to jako vyčíslit a teď když to vyčíslíme třeba na 5 milionů, jak to zaplatí ten doktor těch 5 milionů? To ten poškozený nikdy neuvidí, že jo? Takže vytvoření takovýhleho fondu, vyloženě na státní úrovni, je v podstatě jako skvělý krok, protože opravdu ty lidi, kteří opravdu jsou poškozený vakcínou, který prostě existují a jsou to v podstatě, já je vnímám jako lidi, kteří prostě přinesli tu oběť, jo, pro bezpečnost jako veřejnosti vyloženě. Jo, a ty by měli být odškodněný za tu oběť, protože to je prostě, jo, ty lidi jdou do toho rizika, který tam opravdu třeba je, byť minimální, když to porovnáváme s dětskou úmrtností dřív, kde umíralo každý druhý dítě, prostě tak stejně prostě tohle je zázrak, co tu dneska máme a i tak to vyžaduje prostě ty oběti, že ta metoda není perfektní, stoprocentně, tak ty lidi jsou v podstatě, já nevím, jestli by se nazval jako hrdinama, jo, asi ne, to není to vědomí, ale minimálně prostě tam ta oběť je pro to veřejné zdraví, takže si zaslouží být nějakým způsobem kompenzovaný, pokud to odnesou, tu statistiku. Že statistika je mrchá a někdo to prostě odnést musí. Jo, to prostě bohužel to tak je. No. Zajímavé tam je, že kvůli získání odškodnění není nutné dokázat souvislost s očkováním. No, tam, a to je výsledek Rozália, tak jen řeknu rovnou. Ne, to je prostě na tomhletom zákonu se prostě krásně podepsala ta lobby Rozália
A proto jsem byl třeba i rád, že byl chvíli ministrem pan Primula, protože tam jsem se jako tam jsem se tak trochu jako těšil, že ten jako je hodně vlastně založený proti tomu odmítání očkování, takže že jim nebude povolovat v těle těch věcech. Tak asi bohužel. Nicméně to je vyloženě výsledek webu Rozálio. Jsem se tady vlastně otevřel třeba jejich popisování spalniček. Já jsem to jako, a fakt to mají dobře jako popsaný, jo. Mají tady komplikace, tady dokonce i nějaký jako, jo, celková úmrtnost, jeden z tisíců případů. Jo, že jako dobře popsaný, ale na druhou stranu, tady prostě si rozkliknete ty příběhy a jako najdete tady něco, že třeba si říká, OK, tohle jako, tohle je valid, že jo. Sakra jako vážný, to bychom se měli nechat očkovat, že jo. Jo, a pak jako, ale zase jako najdete články, které jsou úplně zase mimo, že jo. Tam mimochodem nevím, proč je to, no, nechme bejt. Jo, a pak tady máme vyloženě jakoby třeba ty publikace, ne legislativa, ty vzory dokumentů, kde vám prostě vyloženě jako radí, jak jako se nenechat očkovat, i když k tomu nemáte prostě důvod, jo. Když vám ředitel školy řekne, že to, tak je tady nějaký okecávání třeba, co se týká, nevím, jo, jako víry a vyznání a takových blbostí, prostě jo, jako fakt, jak se nenechat šikanovat sociálkou, což na první pohled může znít jako v pohodě, ale prostě fakt jako, když se podíváte pak na ty formulace, tak to v pohodě není, že jo. No, takže, já nevím, pan Primula tenhle spolek označil za teroristickou organizaci kdysi, tak já myslím si, že se v tom docela trefil, ale asi tak, no. Jo, tady už máme klasický, jako tohleto, mimochodem, tohle otevřený dopis lékařů vládě, prostě už sdílej, jo, tady, což už víme, že je materiál s úplně s nulovou validitou, že jo, pro situaci, on to trošku zvětším, máte to, jo, takže, nevím, co si o tom mám myslet, prostě fakt, jakoby něco tam mají dobře, něco tam mají vyloženě špatně, a těch věcí, co je špatně, je tam daleko víc, takže určitě jako Rozálio je zlo na naší scéně trošku, no. Takže tak, no. Takže jestli teda nemáte žádný další otázky a nic k tomu, tak já bych nás pomalu asi teda někam hodil. Co vy na to? Co? Nebo ještě vám můžu pustit reklamu, než vás někam hodím. To, dáme si reklamu. Se ještě podívám, kam nás můžu hodit. Jo, Vědátor fakt jde. Tak to nás hodím, nebo ke Stardovi vás můžu hodit, to je strašně hodný kluk, to mám rád. Můžu ten raid zkusit, můžeš. Takže já udělám tohle. A pak nás hodím někam. Tak jo, tak já vám všem teda děkuju za to, že jste tady byli s náma, se mnou. Popřeju vám krásný zbytek dne a čau.